Dobrý den, duchové internetu. Takže, jako já jsem takový mutvý kanál, takže jsem se rozhodl zeuzi sas jít do Malnice. Bohužel tato Malnice je SCP a všechno, co tu je, tak prostě ozije. Takže asi se mi jen tak nezbavíte, duchové. Tak zasneme hu. A ta hra se dala se po spuštění dá do francouzštiny. Což je trošku jako nesjemné. Tak, Unity, můžu se postavit nebo ne? Zajímavé. What the fuck, co to kurva je a ty asimenty, what the fuck? Já myslel, že tu... Dámy a pane, pokud by vás zajímalo, kde jsem zebal tu hru, tak ta hra, ona je normálně na Steamu. Tak to asi jako jsem měl udělat úplně. Prostě, dámy a pane, já vám nebudu říkat, osem je to SCP, nebo... Je, jako prostě, tu jsou mutvovi a obsaz vyjede nějaký ten... Nějaká tady ta blbost, kde jsou ve Malnici ty mutvovi. A prostě nějaká ta mutvová ozije. Prostě ten suplík s tou mutvou vyjede. A já zejmě haju za jednu z těch mutvov, která tu je. Tak asi budu zabíjet Leny na dase. Nebo jiné mutvovy. Mutvová bude zabíjet mutvovy, zajímavé. Tak jdeme. Co mám dělat? Dámy a pane, nevíte, co mám dělat, já to úplně nevím. Jako já myslel, že půjdu a budu počkat tady. A jako soze. No a jako so. Jak mi to má pomoct, ty vole. Víte, co tu mám dělat? Já to teda vůbec jako netusím. Si vezmu tady pukínko. My a pane, jdeme asi do našeho suplíku. Jako řekl bych, že to je spíš nějaký grill. Dobra, tak zejmě toto udělat nemám. Jako já chápu, že to je alfa. Ale jako... Toto je vlastně jenom místnost. Mě panuje, že se nějak dostat jako osud ven? Nebo jako tady jsou zřejmě dveře. Tady je oxyzun, ty vole. Loket. Jaký gázovou zamku, lidi, tak to otevřu, já to rozbiju, ty vole, tak ne. Tak. Jako ruka, tak jako co mám dělat s tou rukou, mám jí ovízat, nebo co, ty vole. Možná za tmy mám vést do svého toho. Ale asi ne. Asi ne. Dá se tu něco jako, dá se nějak dostat z této místnosti? Já se podívám. Jako dá se tu otevřít další, já nechápu úplně jako. Člověk na tom videu byl schopen otevřít tady ten suplík a tam někdo byl. Tak já se pokusím to zlepikovat, ale úplně nevím, jak to ten člověk udělal, a on nejspíš taky ne. Zkusím tady ty rusicky, ty vole. Nechápu lidi, jako chápete to, já to teda vůbec nechápu. Dobrá, dámy a pánové.
Dobla, dvě věci zapůve, jak se zdá. Tak ve této místnosti prostě stasí jenom sekat. Dámy a panové, tady jako to bylo zajímavé, ani tam nebylo dané, že se to může to. Ale jak se zdá, tak ve této místnosti můžete jenom jako, jenom sekat. Prostě sekat a doufat, že se něco stane. Asi se tu náhodně budou ty klavino se otevírat. Tak to je velmi zajímavé lidi. Jako je to zajímavé lidi, je to. Dámy a panové, já si myslím, že tato hra je totální klavina. Takže já se s vámi zatím rousím, službu skojení se tavají. A já jdu do svého suplíku Malnisového a uvidíme se pístě a bude sas na další videosák. Adios.